Přemýšlel jsem, jestli vůbec mám uvádět, jestli mám jako říkat, že se něco nedaří, a nebo spíš to nadhodnocovat, jak je obecně trendem všude. Každý si přihřívá tu svou polívčičku a snaží se ukázat, jak je v tom dobrý. Ale řekl jsem si ne, že se budu snažit být jako autentický. Čau, já tě vítám u mýho nového vlogu. V tomto videu se podíváme na můj týden jako podnikatele a majitele značky VFstyle. Ukážu vám, na čím aktuálně pracujeme, co připravujeme a mnoho dalšího. Tento týden je takový pomalejší, to počasí mě úplně sere. Nevím, jak to máte vy, ale jakmile prší, je pod mrakem a je takový sichravo, tak se mi chce spát, nechce se mi vůbec pracovat, vůbec nic dělat. A fakt je to jako na prd. I v rámci toho, když je takhle škaredě, tak se bohužel jako plavky neprodávají, na což my čekáme na to focení, to konečně bude možný a zatím nám to počasí háže jenom klacky pod nohy. A protože jsem jedinej, koho sere to počasí, sere to i mamku, tak jsme se rozhodli, že uděláme takovou kampaň, připravte se s námi na léto, kde uděláme jako 20% slevu na celý sortiment, stačí, že zadáte kód TEPLO20 a můžete nakupovat se slevou a můžete mít kousek léta už teď a budete připraveni. Můžete nakoupit nové plavky, sluneční brýle, plážové osušky, klobouky, žabky, spoustu. Jednoduše můžete se připravit na léto s předstihem a proto tady máte tu slevu. Ještě úplně nevím, jak dlouho bude omezená, zatím to necháme běžet a uvidíme. Z minule jsem se poučil, takže doufám, že kód bude fungovat, zkoušel jsem to a funguje. Takže super. Počítali jsme polštářky a chceme teďka omezit trošku tu nabídku, jelikož máme nějakých 145 variant skladem, tak proto, aby jsme to mohli efektivněji vyrábět a bylo to jako lepší a pak jsme se tady v špičce jako sezónní nezasekávali, tak jsme se rozhodli, že to trošku snížíme s tím, že snížíme počet jako motivů a variant, ale navýšíme u jednotlivých oblíbených produktů tu skladovost, aby ta obrátkovost byla co největší. Obecně třeba velký e-shopy to mají dopočítaný až tak, že jakmile ten produkt naskladníte, tak máte nějakou dobu, než ho musíte prodat a od té doby už máte jako negativní cenu toho produktu v rámci toho, že do ceny produktu byste měli pak počítat i to, jak dlouho je na skladě, za jak dlouho otočíte a pokud vyrobíte produkt a máte ho 2 roky na skladě, tak to místo taky něco stojí a všichni si myslím, že mi dáte za pravdu, že ty nájmy jsou dražší a dražší a nebude to jinak, nebo v dohledné době to nevypadá jinak. Takže jako důležitý mít dobrý produkty, který se vám co nejrychleji otočí a nebrzdí tady sklad, protože to nikdo nechce a je to vlastně zbytečný produkt. I v rámci toho, že se snažíme mít nějakou udržitelnou výrobu, tak potřebujeme produkty, které tady jako nebudou a budou se točit, protože když vyrábíte něco, co nikdo nechce, tak samozřejmě můžete to slevnit a trošku jako tu poptávku ovlivnit tou cenou, ale ne vždy to funguje. Ačkoliv to může být jako jednoduchý, tak opravdu ne vždy to funguje. Pokud máte fakt na hovno produkt, tak je dost jedno, jakou částku stojí. Pomůže nám to taky v tom, když budeme mít méně motivů, tak bude pro nás o to jednodušší pak jednotlivý ty produkty jako vyladit, ať už nějaké fotky z praxe, videa, nějaké vibeovky a tak dále, na čem teďka jako hodně pracujeme a nově bychom chtěli mít na webu, až bude hotovej, právě i jako video, aby bylo vidět, jak ten produkt funguje, něco jsme možná k němu řekli, ještě uvidíme, jak to bude. Videa o produktu jsou celosvětově jako nějaký trend, který naprosto chápu a trend is your friend until the end, jak už jsem říkal v předchozím vlogu, takže ten trend, protože pro nás dává smysl, tak v něm chcem nějakým způsobem jako taky fungovat a ukázat ten produkt blíž a blíž, protože ono stačí, když jenom třeba po tom produktu projedete krásně rukou, tak už z toho máte nějakou emoci a víme, že emoce prodávají. Neprodává cokoliv jiného než ta emoce, a jelikož děláme z části módu i doplňky, tak prostě ta emoce tomu dá takovou tu třešničku na dortu, díky které se můžeme zase trochu odlišit a v rámci toho, že je tady tak velká konkurence na cokoliv, obecně v Česku jsme jako e-shopová velmoc, máme tady přes 40 000 e-shopů, takže jakýkoliv malý detail
vás může posunout dál a my jsme jako perfekcionalisti, takže ty detaily postupně ladíme. Samozřejmě to ladíme tak, co nám finance dovolí a vlastně jako možnosti, protože každý projekt v nějaké velikosti má určité možnosti a určité nemá. Takže furt pracujeme s tím, co máme a snažíme se přinést jako co nejlepší produkt, který se vám bude líbit. Teďka připravujeme novou dárkovou sadu, která předpokládám bude se nejvíc prodávat na Vánoce. Jsou to takové relaxační polštářky z levandulí. Já jsem docela alergický a citlivý. To pro mě úplně není, protože já potom akorát tak čikám, ale budeme to dávat do takové krásné dárkové krabičky, kdy to za vás jako zabalíme a vám to dojde a budete moct vyloženě ten produkt vzít a někomu darovat. Takže už se nebudete muset štvát s jakýmkoliv balením a něčím takovým, já sám to mám rád. A na Vánoce právě kupuju třeba takový dárkový sady, protože jednak to kupuju většinou na poslední chvíli, takže to ani nestíhám balit a ani jako nemám nervy na toto balit, protože se u toho akorát stekám a vůbec mě to nebaví, nejradši bych s tím hodil. Takže to my celý chceme vyřešit za vás, tak abyste měli skvělý jako vánoční dárek s tím, že je z české dílny, že si myslím, když budete chtít něco pro babičku, maminku nebo někoho, tak věřím, že vás jako potěší. Krom toho jsme objednávali v únoru z nějaký Idea nábytek nebo něco takového, nový nábytek nám na firmu a ještě ho tady nemáme. A já jsem chtěl říct, že ne každý e-shop je takovej, že se skutečně snaží jako doručovat produkty do druhého dne. Spousta e-shopů na to furt prdí a nebo vám jako ani nedali nám vidět, co se děje, furt jim tam píšeme, nekomunikují s náma, takže takovým e-shopům jako fakt ne. A to si myslím, že jako liší ty nejlepší od tady nějakých průměrných, když vám prostě nedají vědět, nevíte, co s tím je, akorát jste nasraní, že máte objednávku, nevíte, jestli k vám dojde a tak. Takže jsem chtěl dát jenom takovou vsuvku. Konečně aspoň na chvilku vysvětlilo slunko, tak jsem se rozhodl, že to využiju na běhání. Ještě nevím, kolik toho uběhnu, protože jsem celou zimu neběhal. Já obecně nejradši běhám, když jsou třeba 30 a můžu běhat ideálně bez trička, pohoda, polema a prostě se odreaguju a přijdu na jináčí myšlenky a pohoda, no. Ale to počasí na bez trička ještě úplně není, takže si musím chvíli počkat, ale říkal jsem si, že chci jít běhat i tak, abych se začal dostávat do nějaké formy. Uvidíme, jestli mě to bude bavit, jestli mě to vydrží. To zatím nemůžu říct, prostě to jdu zkusit a uvidíme. Můj tempo bude pravděpodobně dost šílený, takže spíš poběžím tak nějak na pocit. Samozřejmě jsem si nezapomněl vzít naše sluneční brýle, tyto už jsou teda vyprodaný, ale jinak spoustu sportovních brýlí, skvělých právě na běhání, že vám to drží pěkně a není s tím problém, jako furt na skladě máme. Zrovna jsem dneska objednával jedny sluneční brýle s názvem Candy modré a bílé a ty patří mezi jako naše oblíbené, je to i tím, že jsou něco levnější než třeba tady tyto, ty mají teda vyměnitelné zorníky, ale lidem se líbí ty levnější, takže myslím si, že si zkrátka najde každý to své. Tak jo, bych mal za sebou. Po prvním kiláku jsem si myslel, že snad to vyprdnu a skočím na Plzeň. Nakonec jsem skočil až po druhém kiláku. Ne, kecám, ale samozřejmě to lákalo, že člověk po celý dnu by si to pivo studený, vychlazený krásně v takovém počasíčku dal. Ale nakonec po tom prvním kiláku jsem se docela rozběhal a tělo se adaptovalo, takže už to pak šlo líp a měl jsem nějaký tempo 6. Uběhal jsem celkově 4 kiláky a myslím si, že můžu být rád. Samozřejmě mohlo by to být lepší, ale musím taky pro to něco dělat. Jinak bál jsem se, že budu furt hlavou v práci a že budu přemýšlet, co jsem všechno nestihl a co jsem já vůbec zapomněl a tak, ale
Nakonec jsem byl tak v prdeli, že jsem vnímal nohy a vnímal jsem jen krok za krokem a byl jsem rád, že jsem rád, takže jsem si nic nevzpomněl a perfektně jsem se odreagoval, a teďka si udělal nějaký dobrý jídlo a jdu zpátky pokračovat pracovat, takže myslím si, že krásný odpoledne. Máme tu další den a dneska začínám tím, že jedu pro zboží, protože objednáváme různé produkty na gymnastiku a nedaleko máme jednoho dodavatele, takže tam jedu vyzvednout zboží a potom budu přidávat na web nové produkty. Brzy totiž naskladníme nové klobouky, tašky a znovu naskladníme různý fitness vybavení. Většinou to funguje tak, že tady těch produktů, jako jsou klobouky a tak máme nějaký základní fotky, který hodím jako na web, aby to tam bylo co nejdříve, aby se to mohlo indexovat na webu a ta stránka už psala nějakou historii, takže se to snažíme zapnout co nejdříve, s tím, že jakmile ten produkt nám skutečně dojde, tak ho pak vždycky nafotíme, aby tam byly ty emoce a nějakým způsobem jsme ho mohli uchopit podle našeho. Úplně ideální verze je, když vy ještě nemáte ten produkt a už se vám jich v předprodeji pár prodá, protože můžete už něčím počítat a víte, že vám to na tom skladě jako nezbyde. Uvidíme, jestli to bude i tentokrát, ale ty produkty bych chtěl přidat a protože máme jako několik webů, na které je budu přidávat, tak to je zase dost práce. A tyto produkty tady objednáváme v Číně a necháváme si je tam vyrábět. U nich ani jako nemáme ambici si je vyrábět po své ose, protože si myslím, že je to v podstatě nereálný. To ani nevím, jak bychom dělali, nebo jak bychom jako na to přišli. Takže to bohužel musíme takhle řešit. Důležitý, když člověk objednává v Číně, tak důležitý je objednat u nějakého výrobce, který vám k tomu dá všechny podklady. My, jelikož jsme jako napojení přímo na výrobce, tak k tomu máme i celní doklady pak a všechno a vždycky na ně kladu důraz, protože v té Číně to funguje všelijak, což všichni myslím si, že víme, takže oni to jsou schopni jako poslat přes Polsko, takže vám to ani jako se neprocluje a prostě jen zaplatíte ten finální produkt, což je na jednu stranu jako fajn, že ušetříte, ale na druhou stranu nemáte ty jako doklady a když jste jako firma, tak to musíte všechno víct, takže je daleko lepší pro nás, když máme reálně jako podklady, proclí se to a je to tady všechno v pořádku. A ještě takový tip, pokud byste chtěli objednávat nějaké produkty v Číně, tak ta doprava se vždycky hodně odvíjí od měsíce. Každý měsíc je v podstatě úplně jiná, funguje to tam docela tržně, samozřejmě s tím, že na Vánoce ty ceny jsou největší, protože každá firma nebo spousta firem na Vánoce a před Vánoci jako objednává největší haldu zboží, takže ta cena je pak vyšší. Takže ideálně, pokud chcete objednávat na Vánoce, tak už třeba v červnu mít to připravený, ať to může vyrazit co nejdřív. Protože se to může taky někdy zaseknout a může to trvat i 2 měsíce. Většinou ta doba od loadingu po doručení je nějakých 40 dní plus, takže to není zase tak hrozný, ale je vždycky dobrý s tím jako počítat, aby člověk nebyl překvapený. A ty produkty jako měl, protože když vám dojde produkt pozdě a třeba až v půlce Vánoc, tak nebudete schopni to nafotit, udělat k tomu nějaký kampaně a správně to jako propagovat, abyste je vlastně prodali, takže ten produkt pro vás už bude pak zase nerelevantní a bude nějakou dobu čekat jako na skladě, než přijde třeba jeho doba. Tak jo, to jsou produkty, co jsem byl teďka vyzvednout, moc toho není, protože gymnastika teďka nemá sezónu, to bude až v září, takže jsme teďka doplňovali něco málo a byl jsem hlavně vyzvednout obruče, které bohužel skladník nám v minulé objednávce zapomněl dát. Nicméně přemýšlíme, jestli vůbec ty obruče budeme prodávat, protože jak je to velký produkt, tak se vám to blbě balí, spotřebuje tam spoustu jako materiálu, i když jako používáme bublinku z druhé ruky, nebo bublinku, která by jinak šla na znovu výrobu, protože má nějaké odchylky, tak furt se to jako moc nevyplácí. Dneska máme opět zataženo krásně, do toho nám ještě prší, takže ideální počasí, abyste si koupili plavky. Myslím si, že každý teďka zrovna přemýšlí nad tím, jestli koupí nové plavky, protože na toto ideální počasí
a zrovna teď přemýšlí nad tím, jak se bude válet u té vody, dá si studený pivo a něco hezkého na sebe obleče. Samozřejmě kecám a bohužel to počasí nám absolutně nepřeje, furt to focení odkládáme, bohužel nám ani úplně extra objednávky z té akce, jak jsem říkal na začátku, že jsme zapli, nechodí. Přemýšlel jsem, jestli vůbec mám uvádět, jestli mám jako říkat, že se něco nedaří, nebo spíš to nadhodnocovat, jak je obecně trendem všude. Každý si přihřívá tu svou polívčičku a snaží se ukázat, jak je v tom dobrý. Ale řekl jsem si ne, že se budu snažit být jako autentický, takže když se něco nebude dařit, tak to prostě řeknu, anebo nebude to úplně podle našeho očekávání. S tím, že tady ta akce bohužel úplně nefunguje podle našich představ, je to samozřejmě trochu i tím, že je takový počasí, prostě my máme až ty letní produkty, takže furt čekáme, kdy nám to jako počasí dovolí a bude to jako fungovat. No, takže nezbývá nic jiného, než věřit, že ty dny přijdou a bude se nám zase jako opět dařit a bude to nějaký veselější, protože teďka to je bída a ani jako člověk je fakt z toho unavený, jako té práce jako furt dost. Když nevidíte chodit ty objednávky, které vás trošku motivují, je to trošku jako deprimující, ale věřím, že to období zase dobrý přijde a jenom to musíme přečkat tak, jak jsme to přečkali vždycky. Takže držte nám palce, ať to zvládneme.